Tak mám dvě zprávy a jedna je špatná a ta druhá je taky špatná. První špatná zpráva je, že se mi zálohuje počítač, takže mi to teďka bude cukat. A druhá špatná zpráva je, že jsem se díval na ty biomy a jejich seznam a jak se vůbec to ocenění má udělat. A zjistil jsem, že je tam snad 60 biomů a všichni mají problém s tímto skompletovat. A snad ani všech 60 se objevit nemusí. Stačí jenom nějaký základní. A tak jsem se rozhodl, že to hledat nebudu, protože bych to dělal celý život. A nakonec bych to stejně neudělal. Takže se na to vykdáknu. Tady něco vidím. No, když už jsem sem vlez, tak si vezmu tohleto. Takže moje hlavní mise je jenom najít železo. To je 27 šutrů železa. Moment. Já neslyším zvuky. To já se musím vypnout a zapnout. No, tak se uvidíme v dalším díle.